Jmenuji se Marcel Paulo Donaire a studoval jsem International Business Management na škole biznesu. Jmenuji se Petr Knobloch a na Prague College vedu program nazvaný Future Design, je to master program. Jmenuji se Nelly Pontes, pracuji na studijním oddělení a jsem taky academic register na Prague College. Jmenuji se Veronika Douchová a jsem Head of School of Media and IT, vedoucí školy. A především jsem lektorka tady na téhle škole. Učím hlavně předměty, které souvisí nějak s matematikou nebo s databázemi. A v poslední době se věnuju hodně předmětům, které rozvíjí takzvané měkké dovednosti studentů. Měkké dovednosti jsou přesně něco, co si myslím, že ve světě IT je v dnešní době strašně podceňované a přitom to dává studentům nebo lidem pracujícím v tom oboru obrovskou výhodu na trhu práce. Jsou to, když je to zjednoduším nebo dám příklady, tak je to třeba schopnost práce v týmu, domluvit se, vyjednávat i s klientem, pochopit toho klienta nebo zákazníka, s čím přichází, schopnost dávat mu otázky tak, aby tomu ten zákazník, který není ajťák, aby tomu rozuměl, vlastně na co se ho ptáme a co po něm chceme. Je to taky schopnost třeba vymyslet pěkné řešení, rozmyslet si, jaké jsou možnosti a skutečně z nich vybrat to nejlepší řešení na základě různých kritérií, ať už je to cena, ale třeba to taky může být jednoduchost užití pro toho klienta nebo možnost se rozvíjet dál do budoucnosti. Těch kritérií může být několik. Tam jsou dva důvody. Ten první byl, že jsem nebyl úplně spokojený se stylem výuky v tom českém vzdělávacím systému a proto jsem nechtěl na vysokou školu českou. Ten druhý byl v posledním ročníku na střední škole. Jsme jako třída dostali příležitost přijít sem na Prague College, podívat se na výuku, jak ta výuka vypadá. Tehdy tu hodinu vedl Stefano Cavaneto, hlava školy biznesu, a bavili jsme se o teorii her. Celou tu hodinu jsem byl hrozně zapojený a po té hodině jsem si uvědomil, to je ono, jo, tady musím studovat. Já jsem vlastně učila na několika českých státních univerzitách, než jsem přišla na Prague College. Prague College mi vlastně dala jako učitelce možnost učit trochu víc po svém a přinášet do té výuky věci, které mi přijdou podstatné. To české školství je přece jenom trošku rigidnější a myslím si, že i to, že Prague College je vlastně malá univerzita a sází na silné osobnosti, tak dává těm učitelům možnost přinést to, co jednak oni sami považují za strašně důležité v tom jejich oboru, ale zároveň vlastně učit i metodou, která jim nejvíc sedí a která sedí vlastně i těm studentům, které mají před sebou. Prague College mě oslovila asi před 5 roky s tím, že začíná na škole nový master program a zda bych ho nechtěl etablovat a vést. Prague College především má malinkaté skupiny studentů. To znamená, že ten učitel s nimi může navázat, řekla bych, osobnější kontakt a díky tomu může jak tu výuku, tak ale i její obsah přizpůsobit přesně tomu, co ten student potřebuje. Protože studenti už v dnešní době chodí, každý z nich si něco předtím vyzkoušel z IT. Někdo udělal webovku, někdo trošku programoval, někdo zkoušel animaci. A je skvělý v tom předmětu je dál rozvíjet přesně v té části, která jim chybí, nebo dokonce která je nejvíc zajímá. Tak to Prague College umožňuje. A samozřejmě je schopná jako malá škola mnohem rychleji reagovat na to, co se děje venku. Ty předměty nejsou daný navždycky. Jsou prostě noví, reagují na to, co se děje. Náš program na Prague College má tu výhodu, že je to relativně nový program. Vedeme ho teď zhruba 4. rokem, takže je na nás, jakým způsobem ho směrujeme a oproti tradičním českým školám si myslím, že dáváme větší důraz na takzvaný design thinking. Oproti českým školám, které více cílí na vizuální podobu a produktovou podobu designu. Na Prague College se snažíme vytvořit atmosféru, která by pomohla studentům se otevřít. A to je tím, že snažíme se poznat každého studenta, s každým studentem mluvit.
na studijním oddělení a i v celé škole jsme otevřeni všem názorem studentů, všem jim plánem a vždycky snažíme se pomoct studentovi a dosáhnout jeho cíle. Tak z mých zkušeností český vzdělávací systém se zaměřuje na to, aby se studenti učili a zapamatovávali si věci, kdežto Prague College tím, že pod britským vzdělávacím systémem, tak místo toho vede studenty k tomu, aby přemýšleli, aby dokázali argumentovat, aby dokázali přinést svůj vlastní názor. Podnikání, ekonomika, bankovnictví a finance a management hlavně. Všechny tyhle oblasti se vlastně probírají od prvního ročníku a krásně na sebe navazují a postupně vlastně se získává celá ta vědomost o podnikání, právě ekonomice a dalších oborech. Během studia studenti potkají lidi z různých zemí, z různých koutů světa a můžou mluvit stejným jazykem s nima. Můžou dozvědět víc o kultuře zemí, které je tak daleko, že možná tam by nikdy nedojeli. Ať už je student jakékoliv národnosti, z jakékoliv země, tak angličtina je dnes jazykem číslo jedna, takže je to učí komunikovat v jazyce, ve kterém pak budou pracovat nebo už v současné době pracují. Co považuji za velikou výhodu, která podle mě není tak známá, tak to je ta, že když student studuje v jazyce, který mu není jako rodným, tak ho to nutí vyjadřovat se mnohem přesněji. Mnohem hůř se mu okecává něco, nebo mnohem hůř tak jako povídá okolo, protože zas takovou znalost nemá. A tudíž ho to nutí vyjadřovat se přesně, jasně a jednoduše. Tak já se přiznám, že první dva týdny jsem měl strach. Vlastně všichni tady mluvili tak dobře anglicky a já jsem se fakt bál, jako že to nedám, nezvládnu gramatiku nebo nebudu chápat. Tím ale, jak je to tady menší a všichni se líp znají, tak po těch dvou týdnech ta moje nervozita opadla a já jsem se začal víc bavit, začal jsem víc poslouchat a během měsíce jsem si uvědomil, že vlastně mluvím a dokonce i přemýšlím v angličtině a nemusel jsem nad tím přemýšlet. Nenahraditelný, jako vážně, protože tím, že tady jsou vlastně fakt lidi z celého světa, tak jsem poznal tolik nových kultur, tradic, způsobů myšlení, to hlavně mi pomohlo, že jsem si předtím myslel, že existuje jeden způsob, jak přemýšlet, tak jak jsem přemýšlel já, ale právě díky kamarádům, kteří mi ukázali jinou cestu, jsem byl schopný rozšířit si obzory a stal jsem se víc otevřenějším. Jelikož pracuji na Prague College od roku 2006, během toho dlouhého času jsem pracovala s lidmi z různých zemí kolem světa. A opravdu nikdy jsem nemohla to představit, že najednou budu sdělovat stejný kancelář s člověkem z Austrálie nebo z Ameriky a že budeme komunikovat a pracovat nad stejnýma věcmi. Rozhodně je to velká výhoda a určitě jsem šťastná, že můžu používat různé jazyky, češtinu, angličtinu a ruštinu. Na druhou stranu, když seš v týmu s lidmi z různých zemí, tak určitě je to o něco těžší občas najít kompromis, najít stejnou cestu, jak a ten stejný přístup k té práci. Takže je to zajímavá zkušenost. Učit anglicky je pro mě stejně přirozené jako učit v češtině, protože jsem studoval, pracoval a také učil ve Spojených státech. Zároveň je to příjemné v tom, že si angličtinu dennodenně procvičuju. Prostory školy jsou menší, třeba oproti obrovským aulám, kde je 300 studentů, což se mi hrozně líbí. Je to tady menší, útulnější a to znamená, že vlastně je tady víc času na ten mezilidský kontakt a povídat se s lidmi, poznávat je. Rozhodně.
Až na Prague College jsem se naučil pořádně přemýšlet, jak logicky, analyticky, laterálně. Zlepšila se mi angličtina, naučil jsem se pracovat líp s technologiemi, navázal jsem úžasné vztahy s lidmi z celé planety prakticky. A rozhodně bych nedokázal dělat práci, co teď dělám, bez těch věcí, co jsem se tady naučil. Pro učitele je to náročné, ale myslím si, že ty studenti získávají neuvěřitelnou zkušenost, kterou jim nikdo jiný nemůže dát. Program, ve kterém jsou studenti z různých zemí a z různých kontinentů, má určitě výhodu, protože se učí o jiných kulturách. Zároveň náš program je hodně interdisciplinární, takže se tam střetávají různé profese a myslím si, že to je dobrá příprava na praxi. Kromě teda toho, že ty studenti chodí z celého světa, tak máme obrovskou výhodu taky v tom, že máme v těch hodinách poměrně hodně holek, což v tom IT nebývá až tak běžné. A moje zkušenost, protože jsem vždycky učila matematiku a řekněme přírodní vědy a učila jsem mnohdy skupiny studentů, které byly jenom kluci, tak můžu říct, že ten rozdíl mezi tím, jak se vlastně ty studenti v průběhu toho studia vyvíjí, je obrovský rozdíl. Jestli je to čistě klučičí skupina, nebo spousta kluků jedna holka, anebo jestli je tam těch holek třeba 3-4. A je to, myslím, obrovský přínos jak pro ty kluky, tak pro ty holky vlastně být v těch mixovaných týmech a učit se dohromady. Absolventi jsou na různých pozicích, jednak na akademické půdě, někteří z nich vyučují, někteří z nich dokonce vedou programy přímo na Prague College. Jeden absolvent momentálně studuje PhD a navazuje na obor, kterému se věnoval tady na Prague College. Ostatní jsou v designových studiích různě po světě, v Paříži, na Filipínách a v dalších zemích. Tak jednak je potřeba říct, že všichni naši studenti, teda ty graduanti, všichni mají práci, 100% zaměstnanost. Někdy je to až trošku moc, že oni dostávají práci už v průběhu studia, protože prostě jejich schopnosti a znalosti jsou na takové úrovni, že si práci v podstatě nacházejí i hned. Hodně z nich se vydává na dráhu freelancers, jako samostatně výdělečných lidí. Mnoho z nich ale dostává práci a teď ta škála opravdu jde od mexického startupu po německou korporaci, jako největší rozptyl, jaký si člověk může představit. Myslím si, že je to proto, že ten náš program je, jako co se týče znalostí, tak dává opravdu široký základ, ale zároveň si myslím, že opravdu ten důraz na tu práci v týmu, kooperaci, vyjednávání, psaní reportu, reportování do různých forem managementu a velký důraz na přesnost, jasnost a jednoduchost vyjadřování, že to je přesně to, co jim dává takovéhle práce. Různé příklady jsou třeba i, že k nám přišla studentka, která už měla bakaláře z ekonomie. U nás vlastně udělala jenom 2 roky, tak studia, ekvivalent vyšší odborné školy, odstěhovala se do Španělska a během týdne dostala práci, a to v době, kdy ve Španělsku byla 40% nezaměstnanost mladých. Takže druhý příklad může být inženýr, který k nám relokoval z Jižní Ameriky. Byl to člověk, který už byl inženýrem v IT, měl v kapse 2 patenty, které udělal, jako to znamená někdo s obrovskou zkušeností. On přesto si u nás udělal magisterské studium v computingu a říkal, že mu to dalo obrovskou výhodu na trhu práce v tom, že studoval v angličtině a říkal, že právě ten důraz na kvalitní řešení, dobře vybrané řešení, kde člověk je schopen to řešení obhájit klientovi a prodat mu ho, tak mu vlastně během jednoho měsíce získalo práci jeho snů a to bylo zrovna německá banka. Určitě. Už vlastně během studia, než jsem dostudoval, jsem dostával hodně nabídek, ať už od mezinárodních nebo velkých, menších společností. Ale kvůli tomu, že jsem spokojený tam, kde jsem, tak jsem neviděl důvod to měnit, ale ty nabídky stále chodí a za to jsem jako škole hrozně vděčný.